Ahoj děti, jsme na straně nadepsané 3 plný čtverec a zakončíme tuto stranu třetím cvičením, které otevírám a vyčtete zadání. Přečetli jste. Přečti sloupce a počítej. Ve sloupcích barevně rozlišených máte příklady, takže ty si budete číst a budete počítat, no ale tohle bych chtěl se na ty příklady trochu připravit. Vyzkoušíme tady to interaktivní cvičení. Co tady budeme dělat? Tak, objeví se vám příklad. Vy se ho snažte vypočítat rychleji, než se objeví výsledek. Jedna a jedna, ano, rovná se dvě. Tak jdeme na další příklad. Jedna a dvě. Rovná se tři. Kdo to stihl? Tak, ale my to můžeme udělat takhle, že to bude nabíhat úplně samo. Tak tady objevíme příklad. Dvě a jedna. A už můžete říkat výsledek. Rovná se 3. Tak ještě jeden příklad. 1 a 2. Rovná se 3. Zdá se vám to pomalu? No tak to zrychlíme. 1 a 1. Rovná se 2. Určitě jste byli všichni rychlejší. Další příklad. 2 a 1 rovná se 3. A že i tohle je pomalu, no tak to zrychlíme ještě. A jedeme. 1 a 1 rovná se 2. 2 a 1 rovná se 3. Stíháte. Jedna a dvě. Rovná se tři. Ještě jeden příklad. Jedna a jedna. Rovná se dvě. Výborně. Takže jsme si procvičili ty příklady. Tak, a ještě jednou to zkusíme tady. Já vždycky potrhnu příklad, chvíli počkám a vy mezi tím řeknete výsledek a já potom ten výsledek řeknu správný taky. Tak, rovná se 3, rovná se 2, rovná se 3, rovná se 2, rovná se 3 rovná se 3 a nemusíme říkat to rovná se, říkáme jenom výsledek 3 3 2 3 2 2 Tak, prošli jsme cvičení a počkejte, až budeme mít víc příkladů. To budou takováhle cvičení velice zajímavá.